Dámy a pánové, s radostí a úctou dovolte, abych vám sdělil, že naše pozvání dnes přijal pan Luboš Perek. Docent Luboš Perek je emeritní ředitel Astronomického ústavu Československé akademie věd. České akademie věd. Už jsme se rozdělili. Na druhou stranu, neurazí vás, pokud si dovolím tu troufalost a sdělit váš ctihodný věk? Můžete. A nebo ho sdělte vy? No tak 100 kolik? Let bez 5%. Ano, 95. Já jsem tedy s úžasem sledoval, že vy jste pořád aktivní ve svém oboru, dokonce se občas zastavíte i v kanceláři nebo ve své pracovně případně tak, ale... Abych nezapomněl, do vaší knihovny. Je to jste hodnej, děkuju moc krát. Vy kromě totiž toho astronomického ústavu jste ještě pracoval při OSN, že jo? Já bych to neřekl hloupě. V sekretariátu OSN. Tam jsem měl na starosti divizi pro záležitosti kosmického prostoru. Prosím vás, jak se koukáte na ty prodeje těch pozemků na měsíci? Já tam koupil něco u základny. Já se na to dívám velice kladně. To je ještě ten druhý papírek, co jsem tady přines. Ano, prosím. To si jeden můj prasinovec ze mě udělal legraci a za $20 mě koupil pozemek na měsíci. Taky, možná jsme sousedi. Jaký máte číslo? Já jsem ale u základny, já jsem chtěl to mít v centru. Aha. Tak možná se tam nakonec sejdeme ještě. No já neplánuju, že bych se tam nějak brzo podíval. Já teď taky ne, no ale že bych tak si tam postal věci napřed. Tak jsme sešli tady aspoň. Že zatím tady. No ale co jsem s radostí zjistil, že vy se věnujete nebo velmi dobře orientujete v tom problému kosmického odpadu, nebo toho odpadu, co je v kosmu. To mě totiž hrozně zajímá, protože já mám takovou laickou představu, že tam lítá kovošrot v podstatě. No ta vaše představa je úplně správná. Jo, no ale tak jako tam se udělá věnec s odpuštěním z toho bordelu a jak se to jako vyčistí, nebo a teďko se nedá lítat pak už. Protože člověk, poletím z raketou, narazím do toho. Tak on se neudělá věnec, ono se to udělá jako celá koule. Aha. Protože měsíc nedovolí, aby si to Země uspořádala do takového kruhu, jako si to Saturn umí uspořádat, že do těch kruhů, tak ten měsíc tohle to naruší a ono to potom má tu sférické rozdělení. Jo, že to je takový jako rozprsklejší. Všude trochu. Kolik tam toho tak lítá? Je už o tom nějaká představa? Je o tom představa, je to tak něco mezi 6 a 7 tisíci tunami. Šest? Až přitom to, kdyby se dalo do sběrny? Ježiš, to by byl příjem na 3 měsíce. No a kdy to musí ohrožovat ten provoz, tam jsou satelity, že jo, a tak dále, no jako tak funkční. Hlavně je tam prázdno. To je pravda, jo. To je hlavní, co tam je. A teď si říká, že se to furt rozpíná, já mám problémy, nekonečno rozpíná, tak jako, jakou máte na to pomůcku, aby takový člověk s průměrným jako uvažováním byl schopný pojmout vesmír? No, to je dost velký problém. Jo? Řekne se mu, to je na tebe moc, blbe. No ne, ono je to všecko je nezvyklý, protože všecko je tam jinak, než je to na Zemi. A jak to víte? No já to všecko vím, já vím skoro všecko, s výjimkou několika věcí. Jo, ne, ale jak to ty vědci vědí, to mě taky vždycky fascinuje. Podívejte, tam platí několik fyzikálních zákonů. No.
ty jsou celkem jednoduchý a všecko to běhá podle nich. Jo. To není tak složitý, že jako je to všecko tady na zemi, že doprava v Praze a takhle, že ano, ano. To je všecko mnohem složitější, kdežto ten vesmír, ten si běží podle svých zákonů, ty se nedají, nedá se jich neposlouchat, že to už je jednou daný, takže... Jako z toho se to vlastně dá vypočítat, řada těch věcí. No a to, že se rozpíná třeba tak jako... Já jsem se vždycky učil, že je nekonečný, s tím jsem jako... To jsem přeskočil, to, že si to neumím představit. Vy jo? Nezlobte se na mě, ale já si skoro připadám jako na zkoušce z marxismu-leninismu. Tam to vždycky začalo taky otázkou, je ten vesmír nekonečný? No, no. A k ničemu jinému už jsme se nedostali. K mýmu velkému potěšení. Tady mám takové fotografie, ty se často ukazují v souvislosti s vesmírem. Tohle. No, to je katastrofa. No, to není katastrofa, to je hvězdná soustava. No dobře, tak jako co teďko? No tak já, když na to kouknu, tak já jsem pořád v brindě, jako. Oni mě vždycky někde napíšou a píšou, tady je jasně vidět, že, nebo zřetelně vidíme. No tak podívejte, tady vidíte jasný střed. Vidíte kolem toho. Tohle myslíte? Jaké si průjde, to, no ten je... Pak je bordílek okolo. Pak je bordílek okolo, poměrně malej. Ještě to celkem nějak dost hraje dohromady. No. No vypadá to jako z letadla město trošku, kdyby tam nebylo tohle, no. A ukažte nám další. No tohle. No to je krásná mlhovina. To je mlhovina? To je mlhovina, teď vidíte, že je to mlha. No a teďko, no. No tadyhle, to jsou mračna mezihvězdného prachu a mezihvězdných a plynů, které se tam pohybují, jsou ozářeny těmi jasnými hvězdami. No je to překrásná kompozice. To kdybyste jo, tohle kompozice dali jako obraz na výstavu? Ne, kompozice je to krásná, no. Ale oni mě co to... Co chcete víc? No oni to dají... Tady, hele, zase. No to je planetární mlhovina. Taky je... mlhovina, a tady není mlha. Tak, no tak, nemůžete mít tu mlho zase všude. Ale tam byla... Tam byla jasná hvězda uprostřed, ta vybuchla a teď se to šíří rychlostí asi 20 km za sekundu, ty pásy. No a to mě dělá velké potěšení, protože právě těmito objekty jsem se hodně zabýval. No to je taky taková mlhovina. Já mlhovinu začínám poznávat. Snadno k poznání. Když je dost veliká, ale oni taky bývají velice malí a tam už se to pozná těžko. A vy jste se nějak víc mlhovinama zaobíral? No já jsem spolu se svým kamarádem Lubošem Kohoutkem jsme dali dohromady katalog planetárních mlhovin. Vy jste udělali katalog mlhovin? A na co? Aby naši kolegové věděli, když uvidějí nějaký takový objekt. Když jsou na tom jako co já. Co to je? Tak se podívají a zjistí, že to je mlhovina planetárních těles třeba. Teď padá hvězda, se říká. No tak to není hvězda, co padá, to je malý úlomek, který se rozhřabil v atmosféře, udělá to prsk a je to pryč. Někdy to svítí hodně, pak se tomu říká bolid. A když to svítí hodně a ještě to spadne na zem, tak už je to jako to, co spadlo v Čeljabinsku. Mám si přát přání, vždycky říkám, to člověk nestihne. No tak, někdy. Podívejte, můžete si to přání přát i potom. Jo, jde to. Ve svým volným čase se tomu věnujete pořád, jak si astronomii? No ještě to pořád dělám, ještě čekám na jednu publikaci, která by měla už vyjít, nevychází. Potřebuju to dát na internet, na svou stránku. Co říkáte tomu, že se chystají na ten Mars? No,
Já už tam nepoletím, ale bude to veliký sportovní výkon. Veliký výkon od toho člověka, který tam poprvé oni, poletí. Víte to, oni letí jenom tam, oni zpátky se ani nechystají. No tak to je právě to, víte, ta zpáteční jízdenka, bez tý bych já tam nejel. Ne. No a to bude taky trvat, než tam doletěj, že jo? To bude trvat měsíce. No. No jo, dobře, ale teď podívejte, máme ty objekty, které vypadají jako Země a jsou daleko. Jsou třeba čtyři, nejbližší hvězda od Slunce je 4 světelné roky. Takže světlo tam, než se dostane teprve za 4 roky. Ale nelze cestovat touhletou rychlostí. No to kdyby to bylo možné cestovat desetinou té rychlosti, tak tam poletíte 40 let, teď tam 3 dny zůstanete, jo. Vrátíte se zpátky. Vrátíte se a nevíte, že jste se vrátil. Že? To je teda turistika k pohledání. To je to. Ten vesmír je nám příliš veliký. Co by si tak soukromně, pane docente, typujete? Je tam někde ještě život, myslíte, nějaký? Může tam být. Nemůže. Co vy si tak typujete jako soukromně, tak v rámci vašeho poznání? Podívejte, těch hvězd, těch případů možných je veliký množství. Mm-hmm. Bylo by to opravdu divný, kdyby ten život byl jenom na jednom z nich. To máte pravdu. Ale že bychom s nima navázali spojení. Že by člověk mohl vypadnout někdy, nebo tak. No, to právě byste tam nemohl vypadnout, protože se tam, ta cesta tam by trvala hrozně dlouho. No tak to se bude vyvíjet a taky se to jednou dokáže, možná ne. No to se nedokáže, protože nemůžete se pohybovat rychleji než světlo. To nepotřebuju, o kousek pomalejš, no. No jo, ale když pojedete pomalejš než světlo, tak tam pojedete. No to byste musel tam vzít s sebou rodinu a váš vnuk by tam dojel. Luboš Penek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.